Startujeme dnes o půl hodiny dřív než včera a na dostupech je to znát. Ale hlídám si výšku, letím opatrně, tak se do žádných problémů jako včera nedostávám. Před přeskokem La Unionu si doletím trochu dopředu k pěknému mraku, ale nic moc dobrého tam není, tak se musím kus vracet. Odměnou mi je parádní stoupák až do základny. Dostupy se postupně zvedají a taky je fakt, že když jsem pod mrakem sám, tak si dotočím až základnu, dokončím otočku a pak letím podle azimutu. Mraku kolikrát ještě nějakých 100 metrů nastoupám, takže se dnes dostanu až na 2500 metrů nad mořem. Po vyletění z mraku někdy skončím až nad dalším mrakem a jednou na něm vidím svůj vlastní stín. Jedna z nejkrásnějších věcí, co jsem kdy viděl. K dalšímu mraku kolikrát doletím skoro až u základny, takže ani nemusím moc dotáčet a rovnou valím dál. To je boží! Nádhera, ty vole. Tak jsem na prvním otočňáku a je to dneska úplná paráda. Startovali jsme asi, já nevím, o půl hodiny dřív než včera, ale tak a byly nižší dostupy, tak to bylo trochu trápení, ale nikdy jsem neklesl pod nějakých 1400 a potom v momentě, kdy včera jsem začínal hnít totálně, tak se to krásně rozchodilo a občas se mi podaří vedle mraku vystoupat až nějakých 2400, teď zrovna taky. Cesta zpátky hezky ubíhá. Náročný přeskok útora letím předem, kde si na půl cestě dotočím u mraku, takže to zvládnu až před přední hranu. Včera jsem skončil mezi první a druhou a znamenalo to konec. Původně jsem to chtěl letět zadem až u třetí hrany, ale tam je pak přeskok strašně vysoko a těžko bych se přes něj dostával. U startovačky La Union je to zase krásně nakopné. Čím dnes nejlepší stoupák 4,2 metru za sekundu integrovaně. Jede, vole! To je ono. To, co jsem hledal. Včera jsem letěl hodně podle terénu, dnes se orientuji skoro výhradně podle mraků a je to mnohem lepší. Nicméně na konci to poruším a kvůli tomu skončím na zemi. Letím podél hrany, ale kus před ní je velký mrak. U hrany je akorát masivní klesák, ve kterém proletím kolem celého mraku. Pak mě navíc asi spláchne už začínající pacifická brýza. Letím podél terénu, ale snos mám dobrých 45 stupňů směrem do údolí. Nebo možná mě jenom nasával ten mrak. Na návrat k mraku už je pozdě, tak si radši včas vyberu fotbalové hřiště na přistání. Nad ním pro jistotu udělám jednu 360 a v pohodě přistávám. Dnes podstatně lepší let než včera. Na start jsem se sice nevrátil, za něj to tím pádem taky neprotáhl, ale i tak jsem spokojen. Na silnici u mě skoro hned zastavuje malý nákladáček, na kterém se jede o dost pohodlněji než na motorce. Řidič ani nic nechce, ale nacpu mu aspoň 10.